Čus. Jo! Čus, dámy a pane, vítejte u čtvrtého dílu na hru Doom. Možná si říkáte, proč další díl vyšel až po dvou měsících. Každopádně naposledy jsme skončili tady, kde jsme totálně rozsekali takový to, já nevím, to jádro prostě. A přivolali jsme celou hordu a pak jsem to teda vypnul. A tvrdil jsem, jak to celý dotočíme. Yeah! Upgrade zdarma. Good for me. Sakra, je to takový trhaný? Je to takový trhaný, že? Jenom high. Musíme to dát na míň. To je málo FPS. Jen 30 FPS. Chceme víc FPS. Pořád je to mezi 30 a 40. To dělá ta zatracená vertikální synchronizace. K čemu je to je? K ničemu. Fuck off. No. 130 FPS. No jasně, že tu ruku má, ty vole. Chodně jsem úplně zbytečně. Konečně nějaký enemy. Kámo, ty nejsi pro mě challenge. Open this shit. Jaký máme klíč? Žlutej. Žlutej klíč máme. Sakra, kam se dává žlutej klíč? Tak, tady jsou žlutý dveře. Okay. Takže já mám mít tady a potom takhle, no. Jo, dobrý. Takže vrátím se a půjdu jenom skrz tady ty dveře, jo. Ne, ty chuju, ty jsi skočil dole. Ne, tam jsem byl. Už možná vím, kde ještě kam mám jít. Jo. Počkej, tady jsme byli taky. Modrý klíč, no jo, tady ho máme. Chlapče, ty si tady hraješ na schovávanou, co? A tady nemůžu najít dobrých 10 minut, ty vole, tady procházím celý to kolo a nevím, kam mám jít. Proč jsem kvůli tady tomu chujaři, který si tady schovává klíček sám pro sebe? Vocas jeden, mizernej. Ty vole. Takže už konečně víme, kam máme jít, protože máme ten fucking modrý klíč. Oh. Dobrý, tak jo. O, vajíčko! Jib. Tak, žádný množení tady nebude. Jo, žádný množení, fuck off. No, koukej zdechnout, jedna chujovinko. A i ty koukej zdechnout, no jo. To se ti líbí, co? Já ti urvu nohu, co říkáš? Řekl jsem, že chci urvat nohu. A nohu. Tak nohou, no. Nemám tady jinou hračku. Jo, to je fakt super. Takovou flusačku tady, no tak to určitě. Co je tohle? A to je ta nová hračička. Jadadidi, urveme ti hlavu. Si mu dá jenom tělo, tyjo, já si vždycky čekám, že třeba vezme tu lepku takhle co rozkou. Jo, to mi připomíná, bylo mi řečeno, že tady ta hra je příliš brutální pro moje diváky. Že moji diváci nejsou 18+. To je pěkný fake. Moji diváci jsou dávno dospělí, tím je 30, jsou dospělíši než já, jasný. Takže pro moje diváky tady ta hra jednoznačně je. Ale kdyby náhodou se tady to naskytlo pro nějaké malé děti, tak když já jen tam třeba vezmu tu ruku a dám jí za hlavu, já čistě jenom protahuju, jo? To je yoga, tady ta hra. Jo, simulátor jogy. Proč je tady tak brutální hudba, když tady nic není? Jo, aha, tady je jeden. Tak hele, ukážu vám, jak se tady... Sakra, já chci udělat jogu s váma. Tak hele, teďka ho pěkně protáhneme, to je stretching, co? Takhle se protahuju krční svaly. Sakra, že tady vůbec nic... Aha, já mám vyskočit nahoru, no jasně. Proč mě to nenapadlo? Hop. Co ty chujaři? Teď tam bych vyskočil i já s tolika zbraněma na zádech. Hop. Nurší kulka. Teď počkej, tady byl ten modrý klíč. Dělat legraci. Oh yeah, boom. Je, zmášneme to největší tlačítko, co tady je. To bude určitě fungovat. Such doom logic. Počkat, brokovnicí ne. Vezmeme vás ničím. Počkat, ne flusačkou, ani tímhle. Jo! Dobrý. Tady se mi líbí. Dáme si stretching, co říkáš, kamaráde? Tak výborně, prstní svaly, to je ono. Co ty chujovino, ty mě nemůžeš zabít, teď já jsem úplně terminátor. Čeho tady, dáme si stretching, hop. Tak paráda, máme 100 život. Pam, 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 pam. Co si myslíš, že děláš, že mě budeš drbat nazad, že mě zabiješ? Těžko, kamaráde. Počkat. Já jsem úplná p***. Dělám celou dobu zapnutý mikrofon. Shit. Já jsem podělal let's play. Natačím tady 20 minut a co budu mám zapnutý mikrofon v tom. To jsem přesně čekal, že se jednou stane. Musím jít otestovat, jestli se to... Fuck. Fuck, fuck, fuck. Uf, takže dámy a pánové, naštěstí se mi to podařilo zachránit. Kdyby náhodou se mi to nepodařilo opravit, tak celý zvuk byste slyšeli takhle. To by vám drblo, kdybyste slyšeli takovýhle zvuk celý let's play a mě by drblo, že jsem to celou takhle podělal.
Takže já jsem už se tak, že to celý budu muset točit znova, ale naštěstí to zachránit šlo, takže můžeme pokračovat a lámat kostiny a protahovat se dál. Tak pojď ty jedna chujovinko. Počkat, počkat, on žádá o protažení. On žádá o pěkné protažení, ty chuju. No dobrý, tak se mi to líbí. Každopádně, kdybyste náhodou našli u táty ve skříni brokovnici, nežádejte svého kamaráda, aby vám protáhnul krční svaly nebo záda, ok? Je to videohra, není to úplně podle reálných věcí, jo? Takže prostě neprotahujte se pomocí zbraní. To je pouze v této hře, jo? Takže ty chceš caknout, co kamu? Jadadadada. Kam zdrháš ty? Buzno. Ty vypasenče, hele, ale já mám jídlo tady. Já mám jídlo po kapsách, a dobrý. Tak, to bychom měli. Oh shit! Tak nohu, ne! Já chci vidět, tak mu urve nohu a jeho vlastní patou ho protáhne záda. Jo. Joha, takže my jsme jenom chladili jádro. Pořád jenom jádra, tyjo. Ve VRku zachraňuju jádro, tady ho chladím. Co s těma jádrama ty vývojáři pořád mají? Hle, Samueli, prosím tě, nech si ty své řečičky, tyjo. Já jsem tady zachránce situace. Tady tomu podělám klíček. Jo, výborně, upgradey. Výtučně, to beru. For free. Tak, co upgradeujeme dnes? Tabulátor. Jo. Čekat, takže... Čekat, počkat, počkat. To jsou upgradey na zbraně, ne? Jo. Pa, pa, pa. A upgradey jsou v hajzlu. Já chci být rychlejší. Zabíjáčtější. Dobrý, tak to bychom měli. Píp. To je Číča, co? Nice. Alpha 4, 0, 2. Tepe přepnutá. Ale to je dotykový, ne? Nefunguje to na telekinezi, jo? Musíš se toho dotknout. Ty ona snad hraje ve VRku ten... Takový to malování ve 3D, ne? Já se nemůžu hnout! Tak jako se mám koukat na to, jak ona se tam dělá tohle? Si myslíš, že jsi nějaký takový ten týpek, jak má ten modrý obličej, teda modrý, bílý obličej a nic neříká, jak se jim říká? Mim? Si myslíš, že nějaký mim? You could not have saved them anyway. Já že je nemohl zachránit? Já jsem si mohl zachránit, koho jsem chtěl. Jo? O tebe taky nezachráním, hele, o tebe se postarají, kamarádi. Hele, už se můžu hejbat, ne? Furt se bude jen koukat, že jo? Seč ukázka. To muselo vývojářům trvat léta, než to takhle si udělali. Tak jo. Budeme si teďka hrát na ní, co říkáte? Yes. No nic, ale dámy a pánové, já bych to tady asi ukončil. Jsme na takovém rozpadu a stejně to tady už končí, no výborně. Takže krásný konec partu, paráda, GG. OK, hele. Safe and exit. Přísahám, že příští díl nepřijde za 2 měsíce. Hej. Ne, natočíme dřív, já ten dům musím dotočit, slíbil jsem to, jo. Takže se mějte parádně a zatím... Čus! Hehehe.